Pamatuješ, jak vypadalo minulý video o Floridě? Myslím minulý rok. Icing GM, loňská série. No, nevím, kámo, začátek. Ale nejsem si jistý, ale určitě jsem říkal, že budou mít jako nejlepší to ulice. Ne, my jsme úplně, co jsme říkali, ale co jsme měli na sobě, jak to vypadalo. A když jsme to natáčeli. No, natáčeli jsme to v létě. Já jsme havajský košile, no. Sluneční brýle a venku bylo třeba 37 stupňů. A vám tam pražilo do toho pokoje. Takže to mě... kde je třeba 40, přesně. A bylo to klasický floridský, no a dneska je těžký se jako dostat do módu Florida. No, tak za 10 dní Vánoce, veď? Vlastně přesně, ne? Za míň? Ne, za týden. No říkám za míň. A vlastně až uvidíte tady video, tak to vlastně bude už možná. Takže šťastně veselý. No, šťastně veselý, no. Budeme dělat nějaký vánoční speciál? Nebudem, jdeme na Floridu. Čau, jsem Danny. Čau, jsem Siki. Icing GM, číslo 13. Florida Panthers. Co se týče Floridy a změn v jejich kádru, tak hnedka na začátek se dá říct, že jich bylo fakt hodně. Co je? Se mi líbilo, jak to, možná to říkal po druhý, ten začátek, ten první mu nevyšel, tak tady ten byl jako už jako lepší. Pojď dál, věřím ti. Takže dobrý. Dobrý, jdem super, jdem super. Takže, jak jsem říkal, bylo jich opravdu hodně, což svědčí o tom, že Florida nebyla spokojená s tím, jak jejich tým hrál v loňské sezóně, a to se není čemu divit. Protože my jsme to říkali loni, měli jsme od Floridy, nebo minimálně já jsem měl od Floridy minimálně playoff očekávání. A ty prostě nebyly naplněný, protože... No, v playoff byly. No nebyly. No byly. Nemůžeme říkat, že Florida byla v playoff a na Toronto potom nahlíže, takže Toronto nebylo v playoff zase vlastně. No, nebo ne zase, ale... Florida prostě nakonec byla v playoff. No, byla v předkole, ale... Jo, tam vylítli ve 4 zápasech. Forek, no. A... No, jako forek... Jako jo, no. Až jsme se nezasmáli moc. Říkám, pojď dál. Pojďme to. Pojď to zabalit. Pojď radši pryč po toho foru. Florida opravdu nehrála dobře, hrála hodně pod očekávání a proto teda musel nový generální manažer udělat hned několik změn v týmu. Co se těch nejcitelnějších ztrát týče, uděláme to trošku jinak, začneme těma ztrátama, tak mě hodně osobně zaskočilo, že neprodloužili smlouvu Mike Hoffmanovi. A ani Evgeni Dadonovi, což podle mě trošku vytváří díru, co se křídelních pozic v top 6 útoční formaci týče. Jasně, jo, souhlas, no. Protože teďka tam je jenom Huberdeau a potom ta kvalita jde hodně dolů. Ale no, je to tak, prostě obzvlášť to, že nepodepsali Mikea Hoffmana, mě docela překvapuje, protože to byl jejich nejlepší střelec v loňské sezóně. A jasně, nevíme, o kolik si Mike Hoffman žádá peněz a situace pod platovým stropem je v letošní sezóně pro všechny týmy náročnější než kdy dřív vlastně. Nicméně víme, že hráči jsou schůdnější podepisovat třeba jednoletý kontrakty. My jsme to viděli třeba například v podobě Tylera Halla. Tak jsem překvapený, no, že zatím nedokázali prodloužit, nebo vypadá to, že ani nebudou prodloužovat Mike Hoffmana. Myslím, že on nechce. Asi takhle krátkou smlouvu. Je mu jako 30, má za sebou několik sezon, kdy opravdu dokázal, že góly střílet umí. I přesto, že třeba ve Floridě hrál často až třetí lineu a druhou přesilovku, i tak byl nejlepším střelcem. A já bych se vůbec, dával by to smysl, kdyby ho prodloužili, že jo. Je to tvůj nejlepší střelec pro boha a ten frajer opravdu góly dává. Samozřejmě má z minulosti excesy, když hrál v Otavě, ale já si myslím, že právě kvůli věku a kvůli tomu, že on prostě nechce čekat na nějaký roční deal zase někde v novém působišti, kde si bude zvykat, třeba mu to nevyjde a bude muset s platem jako hodně dolů. Chce prostě nějaký dlouhodobější deal, třeba do 35, do 34 let, něco takového. Ale vypadá to, že mu prostě ten kontrakt nikdo dá. No furt nepodepsal. Což mi přijde, že je hodně, hodně zvláštní u hráče formátu Mike Hoffmana. Víme, že není jako jedním z těch nejvíc impactful hráčů, co se třeba hry dozadu týče, nebo celkově prostě na tu hru, tak není to jakoby hráč, který by dokázal... jak se říká konečně drive the play, prostě on asi není tím, který by vzal hru té své formace na sebe a na sebe záda. Není to Barkov. Není to Barkov a
ale prostě je to střelec, no. Je to střelec a takových se prostě týmy nechtějí zbavovat. No a to bylo asi dost k těm odchodům. Co se příchodů týče, tak těch je taky docela dost. Přišel Patrik Hornqvist, který ho dokázali vyměnit z Pittsburghu a ten určitě posílí jejich, myslím si, že první dvě formace. Že ten tam právě vyplní jedno z těch dvou míst, jo. Vyplní jedno z těch dvou míst a... Ale není to takový střelec formátu Barko, no, už ne. Formátu Hoffmana, už ne. Rozhodně. A potom dokázali posílit ještě... Jsem se trošku zamotal, no. Ale dokázali posílit Budasem. A kde jsi zamotal? Tomhletom. Já jsem to zapomněl, víš, kým dokázali posílit. Jo takhle. Já jsem si říkal, jako, že ti nešlo dohromady, že posílali a Gudasem, jakože to třeba, ale... Ne, já zapomněl. Jsi zapomněl to jméno. Já jsem zapomněl to jméno. Že, který tady musíme mít jako naštudovaný. Přišel Gudas, no, na Floridu. A na 3 roky. Dobrý díl mu dali. Tak pro něj teda fantazie, si myslím. Z hráčského hlediska. A posílili... Jo, posílili, určitě. Takže když to přečtu... To je posila. Pro mě to taky posila. Protože Florida konečně po letech si myslím, že má docela vyrovnaný, neříkám top obranný páry, ale vyrovnaný 3 obranný páry. Si myslím, že se dá říct, že má, takže by to před Bobrovským nemusel být takový cedník, z čehož si myslím, že na Floridě budou mít radost. A abychom tady nezapomněli na ty ostatní jména, tak já to pro jistotu přečtu, abych se zase nezamotal. Takže celkově ten výčet příchodů zní Hornqvist, Nutivaara, Verheyhe. Tady to jméno prostě, přestože hrál za Tampu, já ho prostě nikdy... Vyhláskuj to. No, tak... Verheyhe. Verheyhe. To bych ani nedokázal vyhláskovat. Pojďme o to. Protože tenhle ten hráč hrál za Tampu, je to... rychlej bruslař a myslím si, že taky pomůže Floridě určitě, protože podepsal menší kontrakt na jeden rok, takže určitě v sobě bude mít... hodně motivace, konečně se prosadit v NHL a pokud dostane příležitost například vedle Barkova, tak si myslím, že by mohl asi ne úplně zazářit, ale mohl by se dostat do prostě vyloženě se zamotal. Mě to tak nemluví prostě. Co by se mohlo stát s Verheyhem? To jméno neřeknu. No, ne, já vůbec nevím, proč jsi do něj pouštěl, já jsem říkal, pojď od něj pryč, mohl by být dobrou posilou, potom přišel ještě, jo, Wennberg, na toho jsem zapomněl. No, tak, ty vole, co to je brácho s tebou dneska? Nevím, to je prostě Florida. To je Florida v zimě. To je prostě jako ta loňská sezona, ty máš velký očekávání a potom přijde ostrá zkouška. Je pravda, že já jsem už za poslední tvoje fantastický výkony v posledních týdnech a měsících mám velké očekávání, co týče vtipu před kamerou, rychlého jazyka, hbitýho myšlení, nic toho dneska nepřinášíš. No, Florida prostě mi dává zabrat, no. Máš navíc. Ale Alex Wennberg, tak o tom bychom se určitě ještě měli zmínit pár slov. Hráč, který byl vykoupený z Columbusu, protože nepředváděl výkony hodný svého kontraktu. Přišel do Floridy a měl vyhrát na pozici druhého centra, což je velký otazník. Hmm. Velký otazník, jestli na to má. Tu díru bude muset zalepit po Vincánovi Tročekovi, který odešel na uzávěrce přestupu a já si nejsem jistý, jestli Wennberg může být tím druhým centrem. Tak slibuji to od něj, no. Jako už tak kolikrát stalo v minulosti, že hráč, u kterého bys... který dostal tu šanci díky tomu, že prostě shodou okolností neměli peníze na to posílení toho místa, mě napadá třeba Marchessault z hlavy. Ten taky vyletěl, že jo, protože prostě neměli, najednou byli zranění hráči, to tam teda prskli Marchessault a ten se chytnul takým způsobem, že dneska je tahounem Vegas, jo, do dneška. Takže já si myslím, že to je reálný, jako, proč ne, ale samozřejmě podle papírových předpokladů to nevypadá, že by Wennberg byl schopný sám táhnout druhou lineu, no. Ještě když nemá žádný křídla, že? Ještě když jsi bez křídílek. No. Tak to byly příchody a odchody. Tak já mám to přetočit? Nech to. Myslím, že přeskočil hlas prostě, no, teďka. Přeskočil ti... Nemám to přetočit, jo. Pár strun tam šlo jinak, než mělo, no. Příchody, odchody. Ne, nech to bejt. Pojď na plotovej. Dobrý, no, tak jsem se z toho nějak vymotám, protože jsem se fakt tady dostal do těžký pozice. Já se strápil, ale každý tým se dostane přes pod deku a musí prostě se z toho vyhrávat sám. Dokaž to. Dobře, tak já využiju toho, že si řekl, že se každý občas dostane pod deku, což není případ Floridy, když se bavíme o platovém stropu, protože oni pod dekou nejsou, protože tam nejsou žádný vyloženě špatný kontrakty na
první dobrou, pořád mají ještě 8 milionů k dobru, se kterýma můžou pracovat. Právě proto se divím, že nepodepsali toho Hofmana, že si prostě nedomluvili, protože těch 8 milionů tam prostě leží vlastně nevyužitých. No. A ani nemají žádný velký kontrakty, který by museli podepisovat třeba v nadcházející sezóně. Takže to je pro mě docela záhada. Nicméně jsou tam, když jsem říkal, že tam nejsou žádný kontrakty, který na první dobrou vypadá jako tak tohle je průser. Tak na druhou dobrou už tam jsou nějaký kontrakty, který si řekneš, no, abych zmínil pár, tak třeba smlouva pro Keitha Yandla, který mu je 34 let a má ještě smlouvu na 3x 5 milionů, 3x 6 milionů. To si myslím, že už je smlouva, která za chvilku může být problémová, ale je to pořád jenom na 3 roky, takže... A já mám, jako asi on body dělá furt. Dělá, no. Dělá. Že hraje na první přesilovce, jako no, což... Ale já jsem koukal, že nedávno jsem viděl statistiku, že on do roku 2009 je třetím nejproduktivnějším obráncem v NHL. Keith Yandle. Jako no kidding. Eric Carlson, Brent Burns, Keith Yandle. No, tak for to jsem you. Nevěděl třeba. A to jsem viděl nedávno a totálně mi to jméno jako vyrazlo dech, že Keith. Takže, no. Ale jako takhle to většinou s těma smlouvama bejvá, no, že jasně, no, jo? Bejvá. Že prostě na konci už no, jasně. To prostě není ono, no. Ale Yandle, já myslím, že to není zrovna, to na druhou dobrou, no. Jakože třeba v posledním roce už to bude 5 míčů Keithovi, no dobrý, no, ale teď ještě dobrý. Teď ještě pro další sezónu, jo, ale potom jsem si říkal, no, že třeba za pár... Ta sezónu, víš? Je pravda, že je hodně v mínusu. Ty poslední 2 roky už možná... Je pravda, že Keith není úplně obránce. Je dost mínusu, to je pravda. Mínusový body, ale možná celkově Floridou. No. No. Tam prostě se brání špatně všem. Další smlouva, která by mohla vypadat jako průšvih, je právě smlouva pro letní posilu Patrika Hornqvista. To je taky ještě na tři roky na 5 milionů. A to si říkám, že to je kontrakt, který chceš platit hráčovi, od kterého máš garantovaných 20-25 gólů. A to Paťo nemá už. Což Paťo, když to ve Floridě neprolomí nějak, tak si myslím, že už to v sobě nemá. Můžu se mýlit, protože pokud dostane prostor na přesilovce před brankou, tak pořád, to on dostane. On si pořád nějaký góly najde. Nevím, jak se to uvidíme, kolik bude zápasů. Dejme tomu, že bude 50 zápasů, kolik je tam vlastně takový ten přepočet, když řekneme 25 gólů a v 80 zápasech, tak to je co, 12 gólů? 15, 13. To bude hrozně těžko hodnotit, my po sezóně budeme říkat, tak ten byl hrozný, ten měl 40 gólů. Ten frér dal 12 gólů, to je fakt neskutečný frér, víš, co? Jako Hornqvist, no nečekám od něj něco, co by třeba tomu týmu přinesl Hofman. Je to jiný typ hráče, ale přes branku, půjde do skrumáže před branku. Tam to bude nějak rozsekávat. 10-12 gólů, pokud bude teda těch 50 zápasů, jak jsi říkal, udělá podle mě. Mm. No a potom, tam je, a potom tam je smlouva Bobrovského. No. Tak to by šlo úplně od toho. No to nemůžeme, ten platový strop, od toho nemůžeme mít. Právě. No právě, to ještě bude několik dalších let na Icing GM. Takže to si nechme třeba za... Protože jako loňský výkony, který Bobrovský předváděl. Nemůžeme říct, že to je průser teďka. No teďka ne. Je brzo, no. Je to rok, nechytal dobře, je to na 10 míčů, oni měli problémy s brankářem a po odchodu Luonga. Dávám k tomu čas. Samozřejmě no, v této chvíli stojí jako obrovský provar. No. Přesně, je to smlouva, kterou tým si může dovolit platit svýmu golmanovi jenom ve chvíli, když ten tým je prostě připravený bojovat o ty největší příčky. A ten golman je to jediný, co ho od těch příček drží. A to si ve Floridě asi mysleli loni, že to byl ten případ, proto podepsali Bobrovského na trhu volných hráčů. Nicméně ty holandský výkony velký špatný. Peklo no, jako. Za 10 míčů hrozný. No rozhodně. Naštěstí v playoff ukázal, že tam chytal dobře. To jako nedá se říct, že by Florida vypadla díky němu, naopak. On podle mě tu sérii natáhnul ještě o ten jeden zápas. Ale pokud by měl i v téhletý následující sezóně chytat tak jako loni, tak je to no znova no, velký špatný. Ve Floridě se dá najít víc slabin než předností. Shodneme se? Shodneme. Přitom je to škoda, protože ten tým, no, když se kouknu na tu sestavu, tak si říkám, Barkov
asi bych po loňský sezóně neřekl excelentní centr. Loni jsme ho opravdu vychvalovali. Vychvalovali výborně. Já jsem teďka malém jakoby hrozně zasmál, protože jsem se na tebe otočil. Ty máš tady takhle prostě na straně vlasy, víš. A to je prostě tím, že jsme si před natáčením prohodili mikiny. Takže evidentně jsi měl na svílavě prostě část mých vlasů. To už právě je nesmysl teďka, že? No právě. Ty máš tady vlasy. No. Kde? Jako moje, jo? Už, no jasně, prostě s tím, jako jak jsi nasazoval, tak asi v kapuce zůstal. Prostě. Ale není to špatný nápad, že bych tady dal třeba takhle tři prameny. Pardon, to prostě já tam zaskočil, jak jsem se podíval na Jendu vedle sebe. Ne, jsem to berou. Vlasatou kštici, no. Zaskočilo mě to, no. Říkám, je to škoda, protože po loňský sezóně už bych nedokázal říct, nebo v tuhletu chvilku bych neřekl Barkov, excelentní centr, jeden z nejlepších v lize, protože tu sezónu, nepovedla se mu ta sezóna. Myslím, že je to fair to říct, nejenom z bodového pohledu, ale i z toho pohledu, jak si ved třeba v defenzivní práci, kde jsme o něm mluvili dlouhodobě jako o jednom z nejlepších defenzivních centrů v lize, tak si myslím, že v té loňské sezóně to nebylo úplně ono z jeho strany. Takže očekávám velký bounce back. Jo. Myslím, že na to má a předvede to. Takže bude motivovaný se vrátit na to, kde byl dvě sezóny zpátky, jakoby teďka. Potom v obraně Aaron Ekblad, to je jeden z, podle mě, z těch lepších obránců v lize, který je tak jako hodně, hodně pod radarem. Právě proto, že hraje celou svou kariéru ve Floridě, což je šíleně špatný defenzivně laděný, takhle, šíleně špatně defenzivní tým, jo, protože... Tam opravdu hraje jenom Ekblad a nikdo jiný. Pláž, moře, protože bych se stresoval obranou, ne? Chci ne. Dávat golíky. Je to pravda, že to připomíná spíš takovej beach fotbal z Brazílie. No. Výsledky 8-5. Že ty říkáme, že chceš dávat banány, že jo? No. K tomu to tady chceš, že jo? Je to pravda. No a v bráně taky bych se dal očekávat, že to je silná stránka, protože Bobrovský by tak měl působit. Nicméně to tak prostě ve Floridě není, no. A v tuhletu chvilku bych za přednost nedokázal označit snad jako vůbec nic, protože i v té zkrácené sezóně nemůžu říct, že brankoviště by mohlo být silnou stránkou, protože oni regulárně nemají backup golmana. Nebo mají, ale mají nevyzkoušenýho backup golmana a já si myslím, že to je jako extrémně špatná strategie jít bez backup golmana do následující sezóny. Obzvlášť do následující sezóny, to prostě nejde. Ale oni celkově podle mě teda, to co tady teďka shrnul, celý to povídání, tak oni jsou slabší než minulý rok a minulý rok byli hrozný. No. Takže cítím velký špatný docela. Jako... Fakt mi přijde, že jejich off-season se nevyvedla. A tak jenom tak zapadla do té sezóny 19-20 z jejich pohledu. Není to dobrý. Přitom před loňskou sezónou jsme o nich mluvili jako o jednom z těch lepších týmů, který konečně můžou zažít ten svůj breakout a posunout se na vyšší úroveň. A nestalo se tomu tak, takže i přesto, že jsou třeba letos na papíře horší než loni, což si myslím, že se asi dá říct. Jo, určitě. Tak, když ty hráči, na který jsme koukali loni přes ty růžový brýle, tak se do téhle letošní sezóny zvednou, tak si myslím, že by nemuselo být tak špatný. No ale nebude to stačit to v očekávání, ale myslím si, že odchody Dadonova a Hoffmana jsou právě ty hlavní dva důvody, proč Florida je slabším týmem na papíře před letošní sezónou. Na papíře určitě. Takže pokud bych měl zmínit nějakou přednost, tak je to spíš jako ne přednost, co se týče v porovnání s ostatníma týma v lize, ale spíš přednost oproti loňskému floridskému týmu a to bych řekl, že by mohl být, jak už jsem zmiňoval na začátku, tak by to mohlo být konečně jakž takž vyrovnaný tři obranný páry. Že vlastně to fakt není tak, že tam najednou pošlou na kluziště nějaký obranný pár, u kterého je garantovaný, že dostane góla. No, takže... No a Gudas. Právě příchod Gudase, si myslím, že tohle má docela dost na svědomí. Gudasovi nemůžeme říct, že by to byla slabina. To je rozhodně ne. Jasně. Takže tak, ale opravdu jinak se ty přednosti... No, hledají se těžko prostě. Tady na očekávání. Myslím, že už to celkem z našeho tónu hlasu a z toho, jak jsme tady Floridu do posud popsali, že tohle vyčíst, jaký očekávání od nich máme. Ne, že by bylo nějaký... Nebo ne, že by bylo nějaký, jako u některých týmů už tady proběhlo jako třeba u Detroitu, ale Florida do playoff nezamíří. Já s tím souhlasím, jenom bych chtěl ještě k tomu hodit takovou poznámku, že Florida má velký štěstí, že
budou nový divize pro letošní sezónu. A jak už jsme říkali u Columbusu, tak ta jejich divize je opravdu nejslabší. Takže tam jsou fakt jako jasný kandidáti Tampa a Carolina. Myslím, že Carolina vyhraje tu divizi. A potom si myslím, že to je otevřený. Že Carolina vyhraje tu divizi? Myslím si, že jo. Před Tampou? Jo, myslím si, že jo. To k tomu jsem plánoval se vyjádřit. Plánoval jsem se... Hoši, co se tady je? Plánoval jsem to říct až u Tampy, ale myslím si, že jo, protože v loňské sezóně Tampa neměla moc dobrý start do sezóny a vlastně to otočila až potom na konci té sezóny, takže i když tomu připočteme tu dlouhou off-season, trošku Stanley Cup hangover, takže ten začátek se nemusí úplně povíct, takže Tampa se jako... Nemyslím si, že by Tampa měla problém se dostat do playoff, jako, to vůbec, ale... Jako karanténa a covid a všechna situace okolo nás je náročná na psychiku a na hlavu, ale takovýhle vliv jsem nečekal teda. Ale to je jedna z největších změn... Hustý. Jako. Ale to do tohohle videa vůbec nepatří. Pomoci. Nepatří, ale tak jste v šoku stejně jako no. Dobře, myslím si, že Carolina vyhrá tu divizi, potom tam je jasně Tampa, ale potom tam fakt není tým, o kterém by se dalo říct, hele, tak to je jasný, že půjdou do playoff. Takže Florida, kdyby překvapila... Asi Nashville. No Nashville, ale to taky prostě poslední sezóny nebylo. Ale myslím si, že v tom spíš společnosti tyhle divize asi jo, ale právě u Floridy si myslím, že oni to neudělají. Taky si myslím, že to neudělají, já říkám, že prostě tam je fakt šance jenom v tom, že ta divize je prostě slabá, no, takže z tohohle pohledu Florida má šanci, ale nevyjde to, no. Nemají prostě backup golmana, bez toho to v téhle sezóně nepůjde. Icing GM radu nechám na tobě, protože Florida byl tvůj parket dneska. No já jsem říkal, podepište ho, neříkal, napsal jsem si to. Říkal jsem, říkám, zítra to bude lepší, fakt, slibu, jsem prostě... No Florida, floridský sluníčko mi asi nedopřává. O slunce nemluv prostě v těch dnech. To nepřidávalo se mně. Slunce jsem neviděl jak rok dlouho. Tak právě o tom se musíme aspoň popovídat. No. Co jim radíš? Říkám, podepište Hoffmana a podepište druhého golmana a potom ta sezóna není odepsaná. Vůbec. Protože budete mít střelce a budete mít Bobrovského plus nějakého druhého golmana a to si myslím, že je slušný základ pro zkrácenou sezónu ve slabý divizi. Zabojoval to playoff. Bez toho to prostě nebude. Máte 8 milionů pod platovým stropem prostoru, tak proč je nevyužít, no? Já nemám, co by dodával. Když nemám co říct, tak to neřeknu, ne? Tak já budu mlčet. Ciky, jak jste říkal, že Tampa bude mít hangover a se bude pomalu rozjíždět. Trošku mi to připomnělo tohle video. Pomalý rozjezd. Hangover, ale na závěr už to byl solidní, stabilní výkon, hodnej moderátora Icingu. Jako, je pravda, že na začátku jako to byly bodláky, no. To bylo fakt špatný. To bylo Bobrovský, no. Jo, to je pravda. Bylo Bobrovský vlastní se. Jo, jednoznačně, jo. Já navážu Los Angeles, tak doufám, že se vymaním z téhle škatulky Bobra. Jo, snad jo. Vymaním se ze škatulky Bobra. Já bych vás i přes ten jakoby hrůzostrašný začátek, pokud jste ho teda, doufám, že jste ho buď přeskočili, nebo že jste kvůli tomu nevypli to video, tak pokud jste se dostali do této chvíle, tak vás poprosím o ten like. To mám jako z toho fakt velkou radost této série. Hele, a počkej, mě to ještě napadlo, že v minulých videích jsme tady měli hashtagy a nebo vůbec komentáře směřovaný na Dadžího, a nebo na mě, a teďka bych dal jeden hashtag prostě pro Sikyho. Hashtag máš navíc. Zamotanej Siky. Zamotanej Siky máš. Hashtag zamotanej Siky, hashtag máš navíc. Jedno z těch dvou si vyberte, dávajte to tam, ať Siky ví, že příště bez hangoveru. A ještě bych lidem připomněl, že to všechno můžou poslouchat na Spotify a na podcastech všech možných. Všechny tyhle videa, celou tuto série Icing GM můžete sledovat, no ne sledovat, poslouchat na platformě Spotify. Kde ještě? Apple Podcasts. A tamhle ještě. Prostě všude, kde můžete poslouchat podcasty, tak tam najdete naše podcasty a dáváme prostě i kromě videopodoby, tak je můžete poslouchat i v autě. Začali jsme dávat zvukovou podobu právě na tyhle platformy, abyste vám nic neuniklo. Já říkám, jestli to vlastně vůbec má smysl. Má život vůbec smysl? Je svět opravdu takový, jaký je? Ty ho pustíš jednou před kameru a on najednou ti do toho videa. Do každého videa ti najednou kecá. To chudná. Jinak kdo jste tam psal komentář, že si nejsi jistý, že to bylo opravdu Dadží. Byl to Dadží, no. Byl. Nejsem tlustej, ale vyhrávám. Ale myslete na to, že on je právě tam, co edituje ty videa, takže on se tam samozřejmě trošku mohl přikráslit, jo.
Neříkám, že to udělal, ale je to možné.